Tak, teď se jdeme podívat na pláž. Opět je krásný sluneční den. Já se sluníčku trošku vyhýbám, protože jako správná blondýna jsem se první den trošku připekla, i když bylo v tu chvíli jenom 21 stupňů. A teď se mi z toho ještě vyvrbil sluneční exém. Takže i když beru Claritin, tak mi všechno trošku štípe a pálí a píchá. Ale bych vám chtěla ukázat, jak je krásné moře, jak je modré. Sice tady na kraji jsou trošku nanesené, je vodní tráva, která se tu teda moc neuklízí. Moře ji nanese a pak si ji samozřejmě i odnese. Takže vám chci ukázat, jak je krásné moře. Hlavně to moře je velice plítké. Tady v těchto místech je dost kamenité, ale když jdete doleva nebo doprava, tak tam už těch kamenů je méně, takže já to trošku obejdu, aby jsem se dostala do moře a ukázala vám, jak je teda plitké, že je to vhodné třeba i pro ty malé děti, kde prostě není šance, že by se vám utopili, pokud nejsou velké vlny. Takže tady jsem se dostala na to místo, kde kameny už nejsou. Tak, procházím dál. Bílý písek, sem tam ta vodní, teda mořská tráva. Ale tady už je nádherné, čisté moře, krása. Já se zuju, mi neodplujou boty a vejdu do toho krásného moře. Nádhera. Krásně to chladí, hlavně ten můj sluneční exém. Takže se můžete kochat. Já se teda kochám, užívám si to. Strašně to letí, dneska už je vlastně středa. Máme dneska v plánu jít do restaurace do Rybí, tady na Džerbě. Ve 4 máme schůzku s mojí kamarádkou, delegátkou Jitkou. A zítra pojedeme do Homsuku se podívat do města na trhy. Takže tímto se loučím. Podívejte se na to nádherné, krásné moře. A opravdu jsem tu po kolena a jsem na kraji. Takže já se s váma loučím. Pa, pa.